Toto je ta země zaslíbená. Skokama a sjezdama zaplněná. Takže zdar lidi, tady vás zdraví Patrik a nebudete mě tomu věřit, ale po dlouhé době vyšlo konečně dlouhé video. Ne fakt, kdy vyšlo poslední dlouhý video. No prostě v době kameny. A já jsem si řekl, že bych to napravil a jelikož se teď učím one-handera, tak jsem si řekl, že bych to mohl natočit. Vy, kteří se koukáte na tohle video, si ještě možná pamatujete, že jsem vydával video s tím, že za 65 lajků se naučím one-handera. Jelikož ty lajky šly hrozně rychle nahoru, tak jsem si řekl, že se to prostě naučím. Protože kdyby tam bylo těch 65 lajků a já neuměl vůbec nic, tak by to taky nedopadlo vůbec dobře, protože by to video vyšlo až po docela dlouhé době. A z nějakého důvodu jsem se one-handera naučil docela dobře, ale mám v plánu se to naučit ještě na rádiusových skocích. Já tady mám jeden připravený skok, který je přímo tady. Je hodně malej a na větším mi to dělat prostě nejde, protože se toho bojím. No, proto jsme taky tady, aby jsme se to naučili. První pokus tohoto dne se nevydařil. Prosím tě, pojď sem a ukaž mi takhle. No tam tak smutně stojí. Takže tady vám ukážu svoje kolo, takže tady první, co vidíte... Já mám takový pocit, že tam vůbec nic není vidět. Aha, počkej, takhle. Dobrý, To vidíte vidím to? ze stojanu. Počkej. Dobrý. První, co tady vidíte, Kolo. tak je kolo, pak tady je Roxuk Judy Vidlice, vzduchová, Mám takový pocit, že to je Judy, protože se tady píše Judy. Pak, co tady dál vidíte, tady hezký brzdy. Napište do komentářů, jestli to jsou jednoprstáky nebo dvojprstáky, protože já vůbec nevím. Zamykací vidlice. Má to 12 převodů. Je tady něco dál? Dobrý dny. Hodně. A hezký. Oh. Možná pedály by to chtělo jakože postupem času lepší, protože, ale oni jakože nejsou špatný. Takže tak Shimano. Brzdy Shimano taky. Ohodnoťte toto monstrum do komentářů. Hezký design na řídítkách. Stejně taky na sedačce. Vypadá to jako když to je poškrabaný, ale není. A já jdu zpátky skákat. V tomto videu si zahraju ještě na pravce Čecha. Od teďka chytám jako Damex bar spiny řídítka uprostřed. Já nevím, já budu jezdit takhle asi. Já jsem silný, já jsem právě z Čech. Já mám ještě novější styl chytání řídítek. To je... Vůbec se mi to nechce dělat, ale jdu to zkusit na hliněném skoku. Jdem. Jo, já jsem se až teď uvědomil, že ten jeden velice milý autor nám rozkopal ten velký skok. Jsem se až teď uvědomil, že jeden velice milý autor nám tady rozkopal hranku na skok. No a tamhle je malinký skok, tady je velký skok, tamhle malinký, tady je větší. Nebo ne velký, ale větší.
Tak jsem tady a jdu si zahrát na prálce Čecha. Toto je ta země zaslíbená. Skokama a sjezdama zaplněná. Jo, tady se to má jmenovat vyražený řidítka břichem. Nebo spíš vyražený břicho řídítkama. No, tak mě asi nezbývá nic jiného, než to zkusit na malém skoku, i když se mě to vůbec dělat nechce. Chceš, abych to natočila? OK. Počkej. Cube. Cube. Už mám takový pocit, že mám právě na zádech batoh s tyčí. Tak, ruce. Dobrý, snad se to splnilo. Mhm. Pokus číslo 5. Patrikovi se nějakým zajímavým způsobem vyhodil řetěz. Koukni se teď na to. Mně tady. Mně spadnul řetěz. Já vůbec nevím jak, protože tady je tato věc. A já jsem vůbec nevěděl, jak to mám zpátky nasadit. Takže jsem tady něco nasadil, ten kus řetězu, pak jsem malinko potáhnul řetězem dozadu a ono se to nahodilo. Jako, co to je tohle? Já to nechápu. To celý video bude mít tak 10 minut. Potřebuje promazat a hodně. Je vysušená jako já ve 40. Každopádně, když už jsme u těch skoků, tak já bych ještě chtěl zkusit jednu věcičku, co stavěla kameramana Mana. Já. Je to dobrá věcička, akorát, že se nesmíš rozbít. Jo, on už to sjel, nevadí. Takže tohle je klopkový sjezd. Absolutně se to nezdá, že je to prudký, ale věřte mi, je to fakt hodně prudký. Jakože takhle to nějak vypadá a vyjde to takhle z dolů. A je to. Jo. A to vypadá? Okay. No, já si myslím, že dáme poslední skok. Jelikož já tohle video chci ještě dneska zeditovat, aby ještě dneska vyšlo, tak bych na to chtěl mít ještě docela čas, ale nechci se mě to dělat odpoledne, protože odpoledne bude dobrý počasí na ježdění, takže možná bude ještě nějaký videjko shorts odpoledne, ale nevím. Takže jestli se vám tohleto video líbilo, tak dávejte like, koment a odběr a napište mi do komentářů, jak se vám líbí tyhle skoky, sjezdy, všechno. Ohodnoťte kolo a já se tady ještě jednou skočit.